No nic, takže Google si dělá, co chce. Už jsem dal jakože bez vložného prostoru v Google, ale ne, zase mi to vypnul, takže už jsem si uvolnil místo v tom úložišti Google, takže snad to teďka už konečně dořeknu. Ale je pravda, že asi to mluvím pořád dokola a že to není ani tak jako moc potřeba, protože kdo chce, tak tu pravdu najde, tak ji bude hledat, až ji najde. Takže ano, vypadá to, že děláme ty skutky my, jako bychom je dělali, ale je to v pořádku, protože už věříme ve spravedlnost ne z našich skutků, ale z víry v Ježíše Krista, která ta spravedlnost, ta víra a ta spravedlnost způsobila, že nám Bůh dal svého ducha na základě té víry v Ježíše Krista, ne na základě našich skutků, dobrých skutků, jakože milujeme Boha, náš skutek, milujeme bližního, náš skutek. Nic takového neexistuje. Nikdo nebude svým skutkem milovat Boha nade všechno. Nikdy. A kdyby se rozkrájel, ani bližního. Takže věříme v Ježíše a na základě této víry nás Bůh ospravedlnil a na základě této spravedlnosti, to je boží skutek Ježíš Kristus na zemi v těle a v to, co udělal na kříži, smrt za nás, tak nám dal ducha. A duch v nás, boží duch v nás vylil veškerou boží lásku. A z této lásky pak vycházejí skutky. A ty skutky nemůžou být jiné než ty, které jsou popsané v božím zákoně. Jo, to nejde, protože Bůh by byl sám proti sobě, že? Kdyby něco požadoval, nějaké skutky, a pak by jednal proti tomu. Jednal by úplně jinak. To by byl nesmysl, že? Takže ano, ta láska od Boha v nás vylítá skrze Ducha Svatého, působí ty skutky, ale protože je naše, je v nás, tak to, že to vychází z nás, je pak takový pocit, že to děláme my. Ale protože my víme, protože jsme poznali pravdu, ne všichni poznali pravdu, ani Jakub nepoznal pravdu, protože on dával do souvislosti víru a skutky. Do přímé souvislosti víru a naše skutky. Ale naše víra, ta pravá, není v naše skutky. Pravá víra v Ježíše Krista věří v boží skutky. Efeským 2, 8 až 10. A to jsou ty skutky, které Bůh předem připravil pro nás, abychom v nich chodili a žili. Ježíš Kristus je ten strom, přes který to teče, to ovoce, a to ovoce přináší skutky. Haleluja. Ne naopak. Mnozí a 99% snad i křesťanů dneska věří, že jejich skutky jsou dobré skutky, jsou zdrojem toho dobrého ovoce. Přitom je to přesně naopak. Zdrojem toho ovoce je Bůh sám a to ovoce ducha přináší dobré skutky. Prostě je to naopak. Je to, jak to říkal Alexander Barkoci kdysi v tom jednom kázání. Je to změna myšlení, pokání. Změna myšlení. To ti úplně obrátí mozek. Když začneš přemýšlet, když uděláš pokání. Jinak začneš myslet. Je to úplně převrácené. Že my děláme ty skutky a proto máme ovoce. Proto v nás Bůh plodí ovoce. Ne. Dostali jsme, on plodí to ovoce a to ovoce splodí skutky. Je to celé boží. Jsou to boží skutky pro nás předem připravené. A pak je tu nějaké slovo od nějakého bratra a říká, no a co uděláš tím slovem, když apoštol Pavel říká, že si vydobil lid horlivý dobrých skutků. Ano,
a pak mluví o tom, jak denně vyznává své hříchy. To je paradox, že? To je úplný protiklad a úplně zatemněná mysl. On mluví o tom, že má být horlivý dobrých skutků a pak vyznává každý den své hříchy. To jsou ty dobré skutky. To nemůže snad myslet nikdo ani vážně. Nemůže, protože to je také bláznoství, že to je přesně, jak to říkal ten apoštol Pavel těm Galackým. Blázniví Galačtí, kdo vás to očaroval? Kdo vás to okouzlil? Kdo vám vzal z hlavy rozum, že něco takového chcete dělat? Jo, takže dobře, jsem horlivý božích skutků, dělám to já, musím to dělat já, jak říká ten můj bratr. A běda mě, kdybych to nedělal. No a pak vyznává své hříchy. To znamená, že to není pokání. Pokání je poznat pravdu, která člověka osvobodí od hříchu, a když už je svobodný od hříchu, tak nebude hřešit. Nebude hřešit, protože je od toho hříchu